A jenom když člověk jako sklapne paty, svěsí uši a řekne, je, no tak dobře, tak ještě to udělám. Prostě nelze, nelze opravdu, jako ta osobní revolta je absolutně nutná a je nutná osobní revolta, než jako pár pěšáků, po kterých jako po nás jdou, ale to prostě to musí jako ten národ, který to chápe, tak musí se proti tomu postavit, jako opravdu jiná cesta není. Víte, vy jste zmínila, že podívala se, jak to, že Němci mají Švába za Boha. Když jsi se říkal takový fór o mentalitě národu. Je velitel a proti ním je kulometné hnízdo. A velitel řekne německému vojáku, útokem půjdeš na bodák proti tomu kulometnímu hnízdu, vyhneš se té střelbě a propícháš je tím bodákem. Němec zasalutuje javol a vylítne z toho zákopu, zastřelej ho. Rus přijde a říká, no ale oni tam hodně střílej. Načež velitel řekne, buď půjdeš a pokusíš se o to, nebo tě zastřelím ze zadu. Tak Rus tam jde, zahyne. No a Čech, ten se podívá a řekne, je to blbost. Kdo vystrčí hepary si z toho zákopu, tak ho ten kulomet zastřelí. A ten velitel říká, no a tak můžeš být taky zastřelený ty, no a co udělá Čech? Tak vytáhne tu flintu a zastřelí toho velitele. No tak to skoro bych ani nevěřila, že by česká natura měla takovouhle kuráž, no ale... Ale to je potřeba právě, aby ti Češi tohle to dokázali. Oni si vyzkoušeli, že v podstatě ten národ lze velmi dobře oblbnout, zamknout doma a nedovolit mu jezdit z okresu na okres a pomalu chodit do práce a do zaměstnání a ten národ byl potichu. Takže ta zkouška jim vyšla. Teď přišel druhá fáze, ukrajinizace naší země. A teď nemyslím jenom ty 10 000 a 100 000 těch takzvaných uprchlíků z válečných zón, když převážná většina z nich utíká z míst, kde se vůbec neválčí. A tady už začíná tvrdá represe, paní doktorko. To je ta druhá fáze. Nedomníváte se stejně jako já, že za chvíli přijde třetí fáze a to je tak, jak to měl v plánu ten nový světový řád, ten nástup, že nás, kteří se nebudeme chtít nechat podvolit, takže nás budou soustřeďovat v určitých uzavřených prostorech, když si se tomu říkalo koncentrací Wohnlager. No, ono je to tak absurdní, tak prostě příšerně absurdní, ale ta situace se vyvíjí pod rukama a skutečně jako to, co si člověk myslel, že není možné, že v této jaksi inteligentní společnosti a v této inteligentní době, kdy teda dovolím si říct, že nevnímám, že by byl feudalismus, prostě vnímám, že jsme jako v pokročilé demokracii, takže ty feudalistické praktiky, které oni tady jakože vlastně se snaží implementovat, tak já si myslím, že to je jako, to je tak absurdní, že vlastně jako lidé by, já myslím, že už jako nejvyšší čas, aby lidé začali vidět, aby jako prohlédli, co se prostě na ně šije a vlastně i to je, i to, jak vlastně jako stát vybízí občany k tomu, aby prášili na druhé. Tak nevím, jsme měli nějakého spolužáka na základní škole, chodil na nás prášit, že jsme tamto a tamto, tak to byl vlastně nenáviděný spolužák. Stejné platí jako v práci, když máte někoho, kdo chodí na vás jako donášet nadřízenýmu, tak to taky není jako žádný oblíbený člověk. No ale tady prostě vznikl nějaký dokonce i web a tam tykají, jako tam vám tykají a říkají, neboj se, nejsi udaváč, jsi dobrý občan. No a třeba jak jsme měli ten rozhovor toho 6. dubna, jak vy jste za to chudinka schytala, mě to je jakože fakt líto, ale to jsou jenom takový jako jejich, to nemá jakože žádnou podstatu, žádnou oporu v ničem. Tak já jsem v pátek dostala e-mail od občana z Brna Jan D., který se mi pochlubil a poslal mi to v příloze, že na mě dal trestní oznámení za obhajování války na Ukrajině, či co. Nic takového jsem nikdy neřekla, žádnou válku neobhajuju, prostě já jsem úplný pacifista, totální. No a tak jsem mu jako za to poděkoval. Poslal mi to v pátek, aby mě jako potěšil na ten víkend. No takže já dneska zase je čtvrtek, tak nevím, kdy to on bude poslouchat, že jistě to bude poslouchat, protože jim to jako nedá. No tak zase mu jako třeba zkazím víkend tím, že
mě do té basy nezavřeli za to, co jsme si tam povídali. A ještě jsem mu napsala, že teda vážený pane, tak kdysi, nebo prostě řada, nevím, třeba kolegové veterináři se vedou na svých stránkách takzvané seznamy neplatičů. No tak budou vznikat prostě i seznamy udavačů. No a tak vy jste, vážený pane, pevně v tomto seznamu udavačů. Takže já myslím, že by skutečně mohly někde vznikat seznamy udavačů, aby člověk věděl, s kým sedí v hospodě, že to je, jestli to je nějaký Brad Schneider, který tam si bude něco škrábat na tu košili a prostě a potom přijde nějaký trestní oznámení. Ale je to jakože absurdní. Prostě to je tak absurdní a je nutný o tom mluvit. Je nutný mluvit o tom, že tady lidi udávají lidi, dělají jim to dobře a myslí si, že vlastně je tady ta vláda pochválí za to, že budou udavači, ale ať si vzpomenu na tu základní školu nebo prostě skutečně na tu práci, jakou oblibu mají takovýhle lidi. Prostě kdyby skutečně o něco šlo, že někdo spáchá nějaký trestný čin nebo něco, rozumím, že nevím, krádež, vraždu, něco, tak není možné k tomu jako zůstat nečinný, ale to, že někdo vyjádří svůj názor, se kterým tento daný člověk nesouhlasí, tak to je absurdní. A ještě mě potom napsal tady ten občan z Brna, Jan D., že asi za 2 dny, že nějaký prostě čičmunda z Facebooku si myslí to též, co on, takže tím chtěl jakože prostě potvrdit, že to trestní oznámení dal jako oprávněně. No. Nemůže se prostě tomu smát víc, to je úplně, ale to je absurd, to je katastrofa prostě této společnosti a toto, jako, toto musí zmizet. To, a to, že to stát podporuje, no tak to je úplně, to je fakt katastrofa. A to, že to podporuje, tak to je katastrofa. A to, že mu to ti lidi jako baštějí a ještě mu jdou na ruku tomu státu, tak to je katastrofa na entou. Přesně tak. A navíc bych řekl ještě jednu věc. Oni si totiž tíhle lidé neuvědomují, že oni se cítí jako hrdinové, protože já jsem taky zásadně proti každé válce, říkám to tady opakovaně. Jsem byl válce proti Iráku, v Zálivu, byl jsem proti jakékoliv válce ve Vietnamu, dokonce jsem tehdy proti tomu protestoval. A tak protestuju i proti téhleté válce na té Ukrajině. Nicméně, tím, že se snažíme tady říkat, a naši hosté to říkají, pravdu a skutečnosti tak, jak jsou, tak jsem byl označen za válečného štváče jedním s takovým člověkem. Já, který tvrdím celý život, že jsem proti zbraním, proti válkám, proti vojenství jako takovému, tak já jsem podle tohoto člověka válečným štváčem, když jsem prohlásil, že neustálými dodávkami nových a nových zbraní do Ukrajiny se prodlužuje jenom válka, utrpení nevinných lidí, smrt nevinných civilistů, žen, starců, stařenek a dětí. A no za to jasně, kdyby se neposílali zbraně, no tak by nemohla být válka. To je prostě takový jako 1+1=2, tak asi nebude nikdo válčit, takže bude na sebe křičet nebo nevím, hrozit pěstí, tak už se to dneska nedělá. No, takže kdyby tam ty státy neposílali ty zbraně, no tak dávno by asi došlo k nějaké rezoluci toho konfliktu a nějak by se jakože asi ty strany domluvily. No ale když se to štengruje, no a teda Spojené státy tam mají jakože jasné svoje zájmy, no tak to je jakože těžká situace. No. O co se snaží Amerika? Totální zničení Evropy ekonomicky, hospodářsky, morálně, tak, aby se v Evropě vyměnily národnosti. Nebojíte se tohodle? No tak to, že Evropa zanikne, tak s tím já vlastně počítám. To je tak jako hrozně smutná myšlenka, kterou teda musím říct takhle nahlas, ale já nevidím jinou cestu. Protože to, jak byla nějaká migrace, tak tady náš stát tomu nějak vyvzdoroval. Teď vlastně se otevřely ty brány z Ukrajiny a přišla sem celá řada Ukrajinců, kteří vypadají, jako kdyby byli z podsaharské Afriky. Je možné, že tam studovali, nevím, neměli pasy s sebou, takže vlastně ta migrační brána se otevřela z jiné strany a evidentně prostě to, co se má stát, je, že vlastně státy přijdou o tu svébytnost a že lidé vlastně vůbec nebudou mít žádný pocit sounáležitosti s tou rodnou hroudou, že prostě
budou si připadat jako světoobčané. A to je ale hrozná chyba a vlastně i teďkom ty severské země, kde vlastně byla už léta, tam byla vlastně migrace těch všelakých jako lidí ne dánského, ne norského, ne švédského původu, no tak teď myslím, že ministerská předsedkyně ve Švédsku to bylo, říkala, že tam vlastně žijí dvě paralelní společnosti. No. Jedna ta původně švédská a druhá to jsou tady ti přistěhovalci, že se vůbec nepodařilo je integrovat dohromady. Prostě to není možné. To je skutečně, jak je to, jak člověk má rád, že má svůj byt, svůj dům, svoje věci, má nějakou historii, prostě, kterou vnímá, že má rodiče a prarodiče a že někde se narodil a tak, tak to se jen tak nevymaže. A globalisté si jako můžou myslet, že tady vznikne nějaký nadnárodní člověk. Možná, že kdyby, jak jsem říkala před chvilkou, že kdyby počkali těch 20 let, že už budeme mít všichni, my tady naše věková kategorie Alzheimera, že už to vůbec nebudeme chápat, a že zmase jenom ty naše děcka, což by se jim podařilo, tak by jim to šlo dobře. Ale já si myslím, že tady v tuto chvíli ještě tady je, ještě jsme tady my a je nás jako celkem dost. A je potřeba, aby jsme tomu zabránili, protože to není možné, aby se tady zanihilovaly hranice, aby tady byl kdo chce, co chce. A tady člověk se nedomluví na ulici, tady budou. A navíc jako ti, co sem přicházejí, nejsou většinou úplně. Ten, kdo je úplně mírumilovný, tak ten zůstává doma. Ten je rád, že je rád a tam si hospodaří nebo tak. A jenom takový ti, jak třeba když se kolonizovala Amerika, tak je taková teorie, že vlastně do té Ameriky šli ti nejdravější z Evropy, což je asi teorie, ale současně i praxe. Ten, kdo byl jako klidný a prostě to tady dával, tak zůstal a takový ti draví, prostě ti prospektoři, tak tam šli. Takže i ti, co vlastně přicházejí tady na to naše území nebo na ty další území, tak to jsou ti prospektoři. A nelze asi čekat, že by mírovým způsobem asimilovali s tou společností. Oni budou chtít svoje zase, si tam vybudují svoje, vybudují si všechno, co budou potřebovat. Jak jsou i ty čínský čtvrtě a různý prostě menšiny mají svoje. Prostě to jako neasimiluje dohromady takovýhle vlastně jako nekompatibilní společnosti. Takže to vlastně jenom rozsype tu společnost, dá tam, nasadí tam klínu, narazí to tak množství klínů do té společnosti, že vlastně se to nakonec rozsype a to potom je, to je rozklad. No to, já myslím, že jako nějaký jako vyš, jako strašně silný nacionalismus, jako, že to třeba všechno, co je jako příliš, tak není dobře, ale aby člověk jako měl ten pocit té sounáležitosti jako s nějakým místem, kde se narodil, kde žil a podobně, tak to je strašně důležité. Jako, já jsem jezdila po světě hrozně moc a musím říct, že vlastně tím, když a já dělám technologický obor, takže jsem jezdila jako s tím svým technologickým oborem konference a různé prostě věci. A v Americe nebo na západ, tady od této země, tak když i to, co jsem prezentovala, bylo úžasné, potom se mě zeptali, odkaď jsem, já jsem řekla, odkaď jsem a oni hned úplně bylo vidět, jak se jim zamlžilo před očima, říkal, aha, to je nějaká střední Afrika, slezá ze stromu a to nemůže být vůbec pravda. A hrozně těžké pro mě bylo se neoprostit od toho svého původu, odkaď jsem a nezačít třeba předstírat, že jsem z té Ameriky nebo něco, tak anglicky se člověk naučí a tak zní jako trochu jako cizinec, ale oni tam mají hromadu cizinců, tak by jim to jako tolik nevadilo. Prostě zachovat si tu svoji identitu, mě to jakože dávalo hrozně zabrat a to mě bylo už hodně let, jako přes 30, takže už jsem jako byla nějak jako nastavená, nějak vybroušená. No, ale jako to, že se budou ztrácet tady tyhle ty obrysy, aby člověk věděl, odkud je, tak to je hrozná chyba a to se prostě, to by asi měli lidi pochopit, nebo rodiče těm dětem to říct, nebo já nevím, protože nevím, jestli se to ve škole neučí, taková ta soudržnost. Možná na Slovensku ještě pořád ano, ale nevím, jak tady v Česku, jestli se pořád učí taková ta soudržnost, jako s tím státem, jestli třeba bys někdo vzpomněl na Karla Kramáře, jak se snažil prostě, aby nějaký ten pocit toho souznění s tou zemí, když bylo to ohrožení vlastně od Německa, aby bylo. Mně se zdá, že se takové, že vlastně v té škole, že se to jako dost rozpadá, že tam není taková ta pevnost, jako kdyby toho, aby člověk věděl, že odkud pocházel ten globalistický trend, je hrozně velký. No, no mají plán a prostě tlačí to prachy, prostě tlačí to prachy, no, proti tomu těžko se staví. Víte, co se týče ty školy, jsou ještě kantoři, kteří jsou věrní tomu odkazu Komenského
A jsou to lidé, kteří se snaží těm dětem vštípit nějaké zásady a hovoří o té naší historii a hovoří o tom, jak to bylo. I třeba o tom Karlu Kramářovi. Ale většina, a především bohužel ty mladší kantoři a kantorky, protože dneska máme feminizaci školství jako hrom, tak ty už to snad ani neznají sami, tak ty se to neučí. Takže to je na rodičích. Platný pořád to pořekadlo, nebo to rčení, není pořekadlo, rčení, že pokud lid nevymění protilidovou vládu, tak vláda vymění lid. A my jsme teď svědky toho, tak. To je ono. Že nás vyměňuje naše vláda protilidová, vyměňuje náš lid. A tak i paní Pekarová Adamová říkala, že tato vláda není pro lidi. Ano, ano. Což je, co určitě z té pusy nemělo nikdy zastřízliva vyjít takováhle věc, protože to je nehoráznost. Takže pokud tato vláda není pro lidi a oni samotní to přiznávají, no tak já si myslím, že v jednu chvíli, ale skutečně to se asi stane, když na Slovensku zavřou ten plyn teďkom v červnu, nebo kdy jim to tam mají zavřít. A tady jako opravdu jako lidem bude zima i v těch svetrech, tak potom tato vláda si skutečně skončí, protože vláda má být pro lidi od toho. Jako nejsme ve feudalistické společnosti, ne, ale v demokratické společnosti a vláda má sloužit lidem a nikoli lid sloužit vládě. A teď je vlastně je to tak, že lid slouží vládě. To je chyba to, a to nesmí nikdo akceptovat. Ani protože jsou všichni takový hodný, měkký, rosolovitý a prostě nevím, zženštilý, nebo já nevím prostě, co se to tady tomu národu přihodilo, ale vláda, když si ji zvolím, aby mě sloužila, pomáhala, aby se o mě starala, tak nemůže mě terorizovat. A teď ta vláda vlastně jde úplně evidentně proti svým vlastním občanům. I všechny ty drakoniády, které vlastně tady oni uplatňují, i to, že Fiala nás tady žene do války, že tady bláznějí, že s tím, že na plynu a na ropě je krev. Co to je za hloupost? Protože tato země musí nějak fungovat a obchodovalo se předtím, obchodovat se bude i dál. Tak úplně hloupá prohlášení, takové slogany se vykřikují do vzduchu a já jenom doufám, že to třeba jenom vykřikují do vzduchu, že to nikdy nestane, protože to by jinak znamenalo, že jsou to, jak se říká, živoucí dárci mozku. To prostě vláda jde proti svým vlastním lidem a takováhle věc tady snad nikdy nebyla a to je asi nějaký pokus, ale tento pokus nesmí být úspěšný.